Co kdyby Hvězdná brána existovala? Tuto otázku si snad položil každý, kdo viděl stejnojmenný seriál. Jak by na to reagoval celý svět? Jaké klady a zápory by z toho vzešly? A co případné hrozby? Jedno je ale jisté. Byla by to pravděpodobně největší událost v lidských dějinách a o tom bude dnešní videjko. A vy mi mezi tím dolů do komentářů napište váš pohled na toto téma. A než se vrhneme na téma, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, anebo podpořte Budoucnost pro vás a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreon, nebo skrze YouTube členství. Pokud bychom se řídili pravidly seriálu Hvězdná brána, tak by musel existovat systém bran, aby nás tyto brány mohly přenést na jiná místa v naší galaxii a možná i do jiných galaxií. Je zřejmé, že systém, který vidíme v televizním seriálu Stargate, by byl pro nás vzhledem k naší současné technologii lepší. Protože taky jsou ostatní brány již na povrchu možných obyvatelných planet. A my bychom mohli tyto planety nejprve prověřit vysláním sondy, abychom zjistili, jestli by tamní prostředí mohlo podporovat lidský život, nebo jestli vůbec stojí za to tam letět. Představte si převážně vulkanickou planetu. Nemělo by smysl tam letět. Planeta pokrytá převážně vodou by mohla být užitečná, jen bychom museli vytvořit ponorku, schopnou projít bránou a zvládnout i ty nejhlubší hloubky na Zemi. Optimálním cílem by samozřejmě byly obyvatelné planety podobné té naší. A samozřejmě na rozdíl od seriálu Hvězdná brána by téměř všechny planety neměly stejnou gravitaci jako tady na Zemi. Nebo dokonce neobíhaly kolem stejného typu hvězdy. Vědět, že jakmile je systém hvězdných brán otevřený, mohli bychom se vydat do různých slunečních soustav. Ale například v seriálu The Expansion jsou brány umístěny ve vesmíru a pokud by to byl náš případ, museli bychom začít stavět mnohem lepší rakety, než jaké máme v současnosti. Ať tak či onak, za předpokladu, že hvězdné brány již nepoužívají mnohem vyspělejší bytosti, pak by to pro lidstvo znamenalo nový věk expanze. Samozřejmě za předpokladu, že by brána byla zveřejněna a pokud možno, by jich bylo několik po celém světě. Protože jen jedna by samozřejmě nestačila. Mohli byste se vsadit, že ať už ji objeví jakákoliv vláda, bude ji před světem tajit a využívat jen pro sebe. Samozřejmě pokud by jich bylo k dispozici několik a dostali by se na veřejnost, bylo by třeba v první řadě přijmout bezpečnostní opatření. Konec konců, mohli bychom jednu z nich otevřít a ocitnout se uprostřed nějaké mezigalaktické války, které se upřímně nechceme zúčastnit. Lidé, kteří by prošli bránou, by museli být pečlivě drženi v karanténě, protože nikdo neví, jaké organismy mohou existovat na jiných planetách, které by mohly ohrozit naší existenci. Stačí si vzpomenout, jakou lekci nám dal film Život. Jak se zdánlivě jednoduchý a bezbraný organismus stal hrozbou pro veškerý život na Zemi. Za předpokladu, že by vše bylo víceméně bezpečné, bychom mohli kolonizovat nové planety a uvolnit tak zátěž, která je již na Zemi. Kolonizace by se mohla sama o sobě stát problémem, pokud by lidé například chtěli přerušit veškeré vazby na Zemi. Mohli by pohřbít nebo zničit bránu, aby se k ní nikdo jiný nemohl dostat. Došlo by samozřejmě k peněžním operacím, většinou zaměřené na získání přístupu k cenným zdrojům. Zde na Zemi by vznikly nejrůznější problémy, protože někteří lidé by chtěli brány zničit nebo je vůbec nepoužívat. Jiným by se zase nemuselo líbit, jak se s bránami zachází. Řekněte si, co chcete. Jakýkoliv možný důvod by se dal použít k démonizaci bran, nebo z nich udělat něco jako nejsvětější věc na této planetě, už jen proto, co mohou nabídnout. Migranti, uprchlíci, dokonce i nezaměstnaní nebo zaměstnaní, ale v práci, kterou nenávidí, by chtěli příležitost, které by brány mohly nabídnout. Pro mnoho zemí by proto byly v jistém smyslu přínosem. Mohli by se také zbavit všech nadbytečných lidí, kteří zabírají zdroje, které si tyto země nemohou dovolit jen tak rozdávat.
Došlo by k nepokojům a konfliktům, ale také k naději a příležitostem. Jako druhý jsme všechno, jen nejednotní. Když už, tak se většina stará jen o sebe a vůbec je nezajímá, jaké škody způsobují ostatním. Kdyby existovala jen jedna brána a byla by v rukou jen jednoho národa, možná by došlo k vojenskému konfliktu. Nezáleželo by na tom, jaký narrativ by použili. Udělali by to. A v závislosti na tom, který národ by měl bránu v držení, by boj o ní mohl uvrhnout lidstvo do globálního konfliktu, jaký tu ještě nebyl. Taková brána by mohla lidstvu přinést jako celku řadu změn. Jaké změny by byly? Je těžké předpovědět, protože je třeba vzít v úvahu mnoho faktorů. A jako téměř ve všech věcech by existovala šance, že se stane něco dobrého nebo špatného. Že by se jednou otevřela Pandořina skřínka, nedá se říct, co by to světu přineslo. Co vy na to? Jak by svět zareagoval, kdyby skutečně existovala hvězdná brána? Co by následovalo? Své myšlenky a názory mi pište po této video a rozjeďme diskuzi. Každopádně díky mu za sledování, díky mu za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo kdy a jaké streamy budou. A další zajímavé informace. Ještě jednou díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.